prosím. Kachlička, dobrý den, poslechněte, to je astrologický poradna? Ano. Už 3 dny se mi zdá, že vykopávám rybíz. Co to znamená? No, buď to tomu, že znamená, že opravdu máte vztah zahraničení, anebo jakoby máte někde potřebu něco vykopávat. Něčeho se zbavit třeba ze svého života. Aha. Nebo tam může být vztah, že jste, já nevím, třeba v dětství viděl někde něco, nebo schoval někde něco. Jako pod tím rybízem, myslíte? No, to nemuselo být přímo pod rybízem, že? No, já jsem v tom snu nic nenašel. Já jsem vždycky vykopal rybíz a pak jsem se nějak probudil. Ale že ráno vždycky se připadám hrozně unavený. Jakože jste se nadřel v tom. No, bolej mě ruce. Jestli se to dá nějak vyložit, jako co mám dělat teď? Třeba to může jakoby v tom širším slova smyslu znamenat, že se potřebujete zbavit nejen toho rybízu, ale třeba zahrádky nebo nějaké jiné zátěže, která vás už nějak fyzicky vyčerpává. No a teď mi ještě vysvětlete, kde se mi v té posteli vzal ten rejč? Fakt se vám tam objevil rejč, jo? No ráno. A dá se něco udělat, aby už se mi o tom rybízu nezdálo? Tak to si před spaním ano. Si dejte přání, co se vám má zdát. No tak já už nechci, aby se mi zdálo o rybízu, ale ať se mi zdá třeba o angreštu. Že jo? Si myslím, že jste intuitivní a teď můžete si dát i naplánovat, aby se vám zdálo třeba, co máte ve svém životě vypustit konkrétně. No vypustit, já si na záchodu jdu vždycky před spaním. Myslím si, že teď ty sny můžou být celkově barvitější. Dobře, no tak já to nějak vyzkouším a děkuju vám moc za radu. Prosím. Nashledanou. Nashledanou.